Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u Tarotskopu na rok 2019. Dříve než se pustím do výkladu z karet, rád bych vás pozval také na poradnu nebo na pohotovost, kterou mám v průběhu týdne. Pokud potřebujete poradit ve vašich otázkách, ve vašich záležitostech, pokud vás něco trápí, tak nezapomeňte, že jsem tu pro vás každý týden online, nebo pokud byste chtěli videovýklad, lze ho objednat v mém e-shopu. Všechny odkazy jsou v popisku videa. No a já si tady už budu míchat anděle hvězdného Avalonu a vytáhnu jednoho, který bude společný pro nás všechny. Pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Tak který to bude? Co budeme všichni tak nějak řešit společně? Beviel. Takže Beviel, nebo respektive tady Beviel, já se trošičku posunu, abyste ho dobře viděli, hovoří o určité složité situaci, takže nemůžeme předpokládat, že v roce 2019 se všechny situace budou vyjasňovat hned, ale všechny ty složité situace v nás budou probouzet něco tvůrčího, abychom se vlastně postavili ke všem těm věcem tvůrčím způsobem. Takže ty složité situace to nejsou proto, aby nás nějakým způsobem trestali, ale proto, abychom v nich poznávali nějaký svůj vnitřní potenciál. Skutečná změna nastává uvnitř tebe, říká, že pokud budete chtít svoji situaci změnit, budete muset vždy začít od sebe. A ta informace, že lidé kolem vás to cítí, je informace, že teprve až když to lidé ucítí, že ta změna nastala uvnitř vás, tak vás nějakým způsobem budou následovat. Tedy nebudete moc chtít po lidech, aby vás následovali dřív, než tu změnu uvnitř sebe nastolíte. Zřejmě v těch tarotskopech se nám ukáže, o jakou vnitřní změnu v případě jednotlivých znamení půjde. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Takže i na konci příštího roku bude potřeba poděkovat za tu složitou situaci, za složitost těch věcí, ne se tam na tu složitost hněvat. Spojení s anděly, to nám říká, abychom na něj nezapomínali, aby jsme nezapomínali na to, že za námi je náš anděl strážný, že se na něj můžeme obrátit pro radu. Moudrost poznání, to je to, co vlastně získáme. Čas, úkoly, bude potřeba čas a bude potřeba přijímat také ty úkoly, které nám ten život staví do cesty. Požehnání, budu si brát z těch úkolů pro sebe to nejlepší. A jako poslední informace, jdeš za svými sny, že ano. Že i to, když ta situace je složitá a když se nám nedaří, tak to neznamená, že bychom na své sny měli zapomínat. U toho Beviela mi chodí říct, že pokud žijeme nějakou malou skutečnost, malý život, jsme determinováni místem třeba, kde žijeme, nebo svoji vlastní finanční situací, ve které jsme, tak může být hodně obtížné si udržovat tu energii snů, protože nám v ní není dobře. My, když začneme snít, tak energeticky začneme expandovat. Když budeme chtít vytvořit matrici, proto aby se nějaká přání uskutečnila, budeme se muset naplnit radostí, obrazotvorností, krásnou energií, na kterou ten vesmír zareaguje. A pak se toho budu muset vzdát. Takže se vlastně smrštím do své vlastní situace. A bude mi připadat, že to je vlastně celé k ničemu. A budu se tam tak nějak zoufat. A mě chodí pod tím Bevielem, abyste tam nebyli trudnomyslní a malomyslní, abyste byli
ochotni být vděční za všechno, čeho se vám dostává, i třeba za ty nepříznivé podmínky, protože v nepříznivých podmínkách také rosteme. A mě to tady vede k myšlence, že vlastně i tento YouTube kanál začal vznikat v době, kdy jsem byl právě v tomto postavení, kdy jsem tímto procházel, takže vám nedávám žádnou radu, kterou bych neuplatnil někdy pro sebe. Takže si dobře zapamatujte poselství Beviela, mějte ho na zřeteli v průběhu roku 2019. No a teď už se pojďme podívat, o čem to tedy pro nás bude. Užijte si to. Líbící, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho tarotskopu. Já si tady míchám kartičky, ladím se na vás a pokud se vám mé karty líbí, tak jsou dostány na The Game Crafter a odkaz je v popisku videa. Tak, co čeká v tom nadcházejícím roce, v roce 2019, bíky. No máte to teda zajímavý. Zajímavý. Jako spodní kartu máte devítku kalichů, což je radost. A je to o takové bezbřehé radosti. Téměř mi chodí říct takové povrchní radosti, která může být vaším hnacím motem, ať se děje, co se děje. Váš takový vstupní bod do roku 2019 je páže kalichů, což může představovat dítě, dceru, anebo to může představovat vaše otevřené srdce, které si uchováváte dětskou důvěru v nějaký boží řád, mi chodí říct. Je vidět, že ale se tady něco zakončuje. Řekl bych, že se zakončuje trápení ohledně bydlení, protože tady máme svět a věž. A zároveň mi chodí, že i se zakončuje trápení v podnikatelské sféře. Jo, zejména pokud pracujete online, svět představuje webové portály a e-shopy a všechno takovéhle to online podnikání. Věž potom představuje přetřesy, které tady byly, a ty přetřesy už jsou vlastně za vámi, takže může přijít teď období stability. Řekněme, že se tadyhle ukazuje na vaše obchodní nadání, na to, že dokážete vydělat za různých situací, v různých okolnostech. A i tehdy, když jste nějakým zásadním způsobem odděleni od města. Jo? Tadyhle vidíme město, pana Rohlíčka ve městě a nějakého starce, který představuje moudrost, a pak zeď, která je izolací. A pak je tady paní Rohlíčková, která je takhle jako v ústraní. A i přesto, že je v ústraní, tak dokáže využít své situace na maximum. Takže znovu, zejména to platí pro ty, kteří podnikají online, ale řekl bych, že tam ten obchodní, řekněme, potenciál je pro všechny. Zajímavé je, že tu bude něco končit a docela dost radikálně nebo rychle. Řekl bych, že to je i vaše taková noční můra, ale řekněme, že tady končí nějaké naděje v určitém vztahu. Může to být vztah s otcem, vztah se starším partnerem nebo vztah s manželem. Ten tady jakoby jde do takového záseku a předchází tomu karta nemoci. Nemoc na této nějak celé stojí a padá. Zdá se, že to není zrovna úplně vhodný stavební kámen. Takže pokud byste se měli být si o něco postarat v tom nadcházejícím roce, tak to je prevence. Jako chovat se tak, abyste eliminovali nějaká nebezpečí. A mně přijde, že potřebujete poměrně dost stability, zdraví i zdravého úsudku.
dámy tady chodí, že tím, že se postaráte o tu stabilitu, tak ji přenesete nějakým způsobem na druhé, že to druhým dá obrovský klid. Tahle karta v rohu dole mlčí. Zdá se, že vy to máte dobře promyšlené a máte v té své úvaze o nadcházejícím čase i nějaké krizové jakoby plány. Takže když o tom hovořím, nepřijde mi, že by to bylo něco extra nového, že vy vlastně zvažujete i různé katastrofické scénáře. Zamilovaní, který tady já v těch kartách vnímám, tak je to karta vlastně volby, vy budete volit a podle mě vždycky zvolíte to, co vás posílí, namísto toho, aby vás to nějakým způsobem oslabilo nebo snad i zlomilo. Vy si budete moct vlastně vybrat, co z toho si pro sebe zvolíte. Víc toho posílen, anebo víc toho úplně zdrcen. I když karty nehovoří přesně, o co se jedná, důležitý bude váš vnitřní postoj. Jo, jak se postavíte k dané záležitosti. Ještě mi chodí ve spojitosti s těmito dvěma kartami, že tady může dojít k zakončení, dvojímu zakončení trápení ohledně bydlení. Možná se vám podaří prodat nějakou nemovitost, nebo prodat a jinou koupit. Z pomocníků ze špaličků mi tady vychází stres. Řekněme věž, desítka mečů, to jsou docela stresové karty plus ta nemoc. Takže co se týká prevence, hlavně dbejte na to, abyste se nevystresovali. Vy to dokážete sami udělat, bez toho, aniž by se něco dělo. Natož, když potom se něco zobrazí v tom životě. Musím ale konstatovat, že obecně, i když tady máme takové karty, mám pořád dojem, že je to takové zakončování nějakého trápení, nějakého neúspěchu. Že vlastně tím, že jste si tady udrželi otevřené srdce, tak jste se přesto dokázali přenést. Tak, karty jak nahoře, tak dole. Nevědomost. Ignorace. Nevědomost ve smyslu té ignorace. Princip nahoře mořská víla. Chce se po vás trošičku víc radovat se, naladit se na takové energie delfínů a mořských víl a jednorožců, kde je taková lehkost, kde se vlastně netvoří prostor pro stres. Možná, že pro někoho z vás je to informace, tyjo, nech se zasvětit do jednorožčí energie, nebo že ji budeš potřebovat zkrátka. Princip dole duchovní poklady. To je to, co tady cítím, jo, že jste se dokázali, nebo dokážete se přenést přes to, co vám ten život vzal. A rybářské sítě je jakousi syntézou, co znamená, že jak Beviel naznačuje, že to je o určité složitosti, tak vy vlastně v roce 2019 nacházíte cestu z těch rybářských sítí, do kterých jste se zamotali. Takže budete muset opatrně, pomalinku, abyste rychlými pohyby se do té sítě ještě nezamotali. A přesto výsledkem je nevědomost. A mně chodí říct, že se vám podaří zapomenout na nějaká velká trápení, ublížení a dáte tím šanci vztahům, aby se obnovili. Že to bude chtít mít hodně otevřené srdce, takže to páže kalichů tady sedí jak prdel na nočník. Hodně otevřené srdce, ale přijdete k tomu přes zapomnění, přes tu nevědomost. Zapomenete, co vám kdo udělal. To byly staré energie, to všechno odchází. Teď jsou tu nové energie, lidé se mění, lidé se proměňují. Mít to na zřeteli. Tak, tři kroky. Potřebuješ ulehnout do hrobu? No, ono nám to tady trošičku rezonuje tady s tím panem Rohlíčkem. Možná tam máte pocit, tyjo, já už nevím, jestli to ještě dám rok, ještě jeden takovej rok, nevím, jestli to dám. Ale zvládnete to. Jo, já tady nemám strach. Vždycky si můžete vybrat to, co vás posílí.
radost, která je víc ukotvená v nějakém vědomí. Radost, radost, delfíni, víly, nezapomínejte na ní. Vrtoch znamená, že ti něco chybí, když si žehráte, že vám chybí nějaká drobnost ke štěstí. Znamená to něco jiného. Třeba, že tam je málo vděčnosti. Dokážeš si představit, že už není nic, co bys mohl s druhými sdílet? A ještě to bude taková osamělá cesta. Cesta osamělého bojovníka. Vaše životní zkušenosti budou velmi těžko přenositelné na druhé lidi. Takže to, co jste prožili, na to zapomeňte. Nebude to možné sdílet s druhými. Takže tvořte prostor jenom pro tu radost. Tak takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.